Odkud jste k nám přijel? Přišel jsem ze Slovenska, z Michalovic, to je na východě Slovenska, ale študujem tu na Brně. Co studujete? Po maturitné studium to je, lebo na medicínu ma neprijali, takže to je tak, jak príprava na ďalšie príjmačky. Dobře. Zavítal jste tady na workshop podnikání na Amazonu, tak co vás na tom zaujalo? Celkovo sa mi to zdá dobrá výzva, ten Amazon, takže chcel som vedieť o tom troška viacej a uvidíme, že ako sa to vyvinie ďalej. Máte tam nějakou velkou překážku, co vám brání v tom rozjet biznes na Amazonu? Co si říkáte, kvůli čemu to třeba nejde? Ani velmi nemám, len akorát se oboznamujem s tím, že jako to funguje a tak ďalej, lebo momentálně ještě nevím ten systém toho. Dobře, ale přesto vás to nějakým způsobem zaujalo nebo nějakým způsobem vás to láká? Ano. A kvůli čemu to je? Peníze nebo nějaká seberealizace? Určitě to je ten pasivní příjem, lebo kolo toho myslím, že se dá dobře študovat. Vlastně nepotřebujem tam pracovat, nevím, 8 hodin denně. Můžem se zaujímat o věci, které mě naozaj baví a přitom prostě si zarábám pasivně. Dobře, tak děkuju.